Tak tenhle klavír mě zaujal už prvním dotekem, tím hranatým designem zvláštním. Ale už když pánové ho měli rozdělený vlastně v tom srpnu, když jsem byla u nich, tak hrálo krásně a teď hraje ještě líp. Nečekala jsem, jak bude mít obrovskou reakční vlastně vůli, že každou dynamiku, jo, od největšího pianissima až do největšího fortissima to piano je schopné zvládnout. Je to opravdu požitek na to hrát, protože vás poslechne to piano na slovo. Jediným malinkým problémem pro mě speciálně jsou kratší černé klávesy, takže jsem štrejchala trošku nechtem o víko, ale to si myslím, že pro drtivou většinu hráčů nebude vůbec žádný problém, protože ty kratší černé klávesy zase vypadají elegantněji a celý ten design je takový opravdu zvláštní i na hmat, i pro mě. A hrál se mi na to dobře úplně každý kus, který jsem tady předvedla. Od Bacha přes Chopina, Beethovena. Levý pedál nádherně reagoval. Pravý pedál, ty půlpedálky, jo, to si zkuste, vážení pianisté, půlpedálky, to má úplně rozkošný, neuvěřitelně krásný.
skutečně od nejpianissima nějakých 5P, Debussyho si na to zahrajte. Jo? Požitek. Až do toho fortissimo bouřlivého Rachmaninova si můžete taky zahrát. Všechno je úplně božský. Já jsem si velmi užila tenhle koncert na to piano.